který mi poskytne příležitost, abych tě chválil a uctíval. No. Tak to je ono. Stejný. Pane Ježíši. Prosím tě, prosíme za dva chlapce a děvčata, aby jsme měli rychlé manželství, těhotenství, bohatství, dlouhý život, dobré zdraví, požehnání pro mou rodinu, ochraňuj mého syna, jméno nějaký tam je, Ježíši, tak to nějak. Pane, pojďte to přejmě. Dajte to tam, ať to nebude. Ty to strážíš? Ty to strážíš tuhle, he? Ty to strážíš, jo? Jo? Řekni něco. Povedz něco, no. Povedz. Tak. Ty to tu strážíš, že? No. Dobře, tak stráž. Jdeme. Je scouting. Scouting. Hello. Oh, are you camera? We are the Israeli Nice day. Take a picture. Bon salam, Morad. We love the tourists very much. Yeah. Allez, salam. Fun, fun. We're gonna do the moral. Chipo por la moral. Chipo por la moral. She's gonna do our song. Ciao amigos! Love Sago! Remember our colors! Purple! Purple! Yeah, gold! Skauti, skauti. Ale mají soustředění. Cvičení, to jsou budoucí vojáci a izraelský. A medailu má, jo. Nemají vlastně. Hello, English. Scouting. Scouting. Speak English? No. No. English. Czechish. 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 Czechish.